just once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. No, tak já jsem chtěl dneska zkusit něco nového, ale jako inteligent jsem zvolil žlutou krabičku a žlutý semínka. A to umím opravdu jenom já. Takže uvidíme, jak se mi to povede vám ukázat. Ale dneska ty semínka 100% zasadíme. Vysetí nebo zasazení semínek není vůbec žádná atomová věda. Prakticky vám stačí vhodný substrát, dobrá semínka, správná teplota, dostatečná vlhkost a to je vlastně všechno. Já jsem se letos rozhodl vyzkoušet něco nového. V minulosti jsem to dělal tak, že jsem semínka prostě vzal, dal jsem je do navlhčeného substrátu a nechal jsem je klíčit. Tentokrát jsem chtěl vyzkoušet variantu, kdy před sázením nebo vyséváním dáte semínka čeli do nějakého čaje, heřmánkový nebo černý. To by mělo zabránit budoucím plísním a také by to mělo pomoct v tom, že ty semínka budou měkčí a při tom klíčení ten klíček bude prorážet snadněji. Semínka můžete klíčit mnoha způsoby. Vy si vlastně hnedka na začátku musíte říct, co jste ochotni do toho investovat. Když půjdete tou nejjednodušší variantou, tak je to obyčejná miska, v ní substrát, možná substrát, který je specifický pro klíčení a pro výsadbu. Ten navlhčíte, zasadíte semínka, přetáhnete přes ně igelitový sáček, aby držel vlhkost a můžete jako klíčit. Já jsem v minulosti vyzkoušel spoustu způsobů, protože jsem začínal tím nejjednodušším, potom jsem šel k něčemu složitějšímu, sofistikovanějšímu. Nicméně ta první varianta skutečně funguje a vlastně fungují úplně všechny. Rozdíl je pouze v tom, jakou budete mít úspěšnost a klíčivost. Já když jsem poprvé klíčil v takové nějaké pěstební misce se specifickým substrátem nebo speciálním substrátem, tak jsem si říkal, že vlastně mi ta metoda úplně nevyhovuje. Ta úspěšnost nebyla téměř 100%. Tak jsem samozřejmě skočil do nějakého hobby marketu a pořídil jsem si malý pařníček. Je to něco podobného, můžete použít jakýkoliv produkt, který seženete, velikost záleží na tom, kolik těch semínek a kolik těch sazeniček chcete jako vypěstovat. Nicméně tohle je takové jako minimum, se kterým to funguje jako velice dobře. Je fajn, když to má nějaké větrací otvory, které můžete regulovat. A tady u tohoto pěstování už potom je vhodné se zamyslet nad tím, do jakého substrátu ty semínka budete vysévat. I u tady toho parníčku nebo pařníčku můžete používat klasický pěstební substrát, který prostě nasypete do té podmisky. Nicméně já jsem velice rychle, a to teda hlavně z důvodu mé lenivosti, začal používat džify. Těch džifů je spousta druhů. Existují čistě rašelinové džify nebo existují džify, které v sobě obsahují třeba kokosový substrát nebo nějaký mix. Jsou to takové tablety, které dáte do vody, z nich nabyde pěkný váleček a do něj potom sadíte to semínko nebo vyséváte semínko. Nicméně já díky své lenivosti jsem se rozhodl, že letos vyzkouším zase něco nového. A to je takové platíčko s již připraveným pěstebním substrátem pro klíčení z různých semen. A vypadá to asi takto. Já, protože letos budu malinko umírněnější a chci těch rostlinek si předpěstovat jenom pár,
tak jsem zvolil platíčko, které má 12 mini květináčků. To celé navlhčím, zasejeme semínka a uvidíme, co se bude dít. Protože musím se rovnou přiznat, že tady s tímhle zkušenost nemám. Ale rozhodl jsem se, že letos, když už pro vás něco budu točit, takže bych mohl taky trošku experimentovat a možná to bude ještě sranda. V minulosti jsem vyzkoušel takovéhle pařníčky, mám jich několik různých velikostí. Nicméně, co mi vadilo, bylo to, že to pěstování, nebo u toho pěstování potom jsem měl trošku problém regulovat teplotu. A to, že si budete myslet, že ten pařníček prostě dáte na topení a tento topení to vyřeší, tak nevyřeší. Nedej bože, že nějakým způsobem regulujete teplotu na tom radiátoru. Zásadní pro klíčení chili papriček je teplota a je to stálá teplota, která je stejná ve dne i v noci. A pokud vám prostě v noci topení netopí, protože nepotřebujete, a přes den jo, tak to není úplně pro ty papričky úplně optimální. Takže já jsem vlastně v minulosti začal experimentovat a byl jsem ne línej, ale trošičku chamtivej a strýček skrblík. A prostě jsem se rozhodl, že si normálně prostě postavím pěstební box, grow box. Vzal jsem si nějakou plastovou bednu z IKEA, navrdal jsem do ní nějaký díry, aby tam bylo nějaké proudění vzduchu, koupil jsem do ní v obi nějakou nejlevnější zářivku nebo ledkový světlo, dal jsem tam starý topný kabel z terárií, použil jsem nějaký termostat a v tom jsem pěstoval. A musím říct, že to teda fungovalo docela obstojně a říkal jsem si, to je paráda, akorát to taky nebylo úplně optimální. A letos jsem si tak prostě jednou musel vyjít něco vyzvednout, nějakou zásilku. Nemohl jsem to doma moc jako pouštět. Takže jsem šel zároveň do obchodu a nakoupil jsem, protože jsem hodnej kluk. No a přinesl jsem si něco novýho. Tak je to tady. Pěkně doma v suchu. Ale musel jsem vzít ještě nákup, protože jak to znáte, tak manželky se vždycky ptají, pro co jdeš, pro zásilku, co to je, něco. Tak se ptá, no a co to je něco? Tak jí říkám, něco, ona, aha, tak jo, tak běž pod něco a přitom něco nakup. Takže to máme taky. No a jdem na to, jdeme stavit. No a co by to tak asi mohlo být, že jo? Tak modří už vidí, protože jsem se prostě rozhodl, že si koupím Growbox a vyzkouším tu přidanou hodnotu, o které všichni mluví. Já doufám, že mě vidíte, ale tohle je prostě Growbox. Malinký, jeden z nejmenších, který koupíte a já prostě potřebuji vyzkoušet, jak to funguje. A myslím si, že to je taková ta nejvyšší třída, do které můžete jít, pokud nepůjdete ještě do nějakých specifických metod pěstování. Samozřejmě ten Growbox znamená Growbox, osvětlení. Já jsem zvolil osvětlení na hmotu, to znamená na to, aby ty rostliny rostly, ne kvetly. Je tam topení pomocí topného kabelu, regulace, teploměr, vlhkoměr, ale o tom si povíme ještě něco dál. No a teď bychom už mohli konečně přejít k tomu vysévání semínek, takže se pokusím nějakým způsobem vám ukázat trošičku v detailu, jak na to. Ale jak jsem říkal, není to atomová věda a měla by to zvládnout jakákoliv cvičená opice. To znamená i já. A já samozřejmě svůj krásný a zažloutlý pařníček nevyhazuju, protože ho použiju. Nechce se mi to platíčko strkat do Growboxu jenom tak, ačkoliv tam je nějaká vložka, která by měla být vodotěsná nebo voděodolná, ale já jsem si říkal, že to prostě dám do toho spodku toho pařníčku a uvidíme, jak to bude fungovat.
v tom spojení světlo, teplo. Uvidíte sami. Co je velice důležité, je, že ten substrát musíte dostatečně provlhčit. A to, ať už je to substrát v nějakém tom pěstebním nebo vysevacím platíčku, tak je ty džify, který se vám ukazoval. Ty džify vlastně několikanásobně zvětší svou velikost a vznikne z toho krásný váleček, do kterého potom budete sázet ty semínka. Toho pěstebního platíčka se mi osobně moc líbí to, že je to kompletně připravený, je tam rovnou i taková blbost jako dírka na semínko, to znamená, ty semínka budu já vysévat nějaké 2-3 mm do hloubky, tak aby to semínko nemuselo příliš moc bojovat s tou zeminou při tom klubání se ven. A u těch džifů většinou jenom to semínko na povrchu zatlačím, takže uvidíte sami, ale opravdu je podstatný dát tomu čas, aby jak ty džify, tak aby ten substrát do sebe nasáli tu vlhkost a potom budete mít jistotu v tom, že ty chili papričky nebo ty chili semínka prostě budou klíčit velice dobře. Pokud se rozhodnete ty semínka klíčit v těch džifech, tak se vůbec nebojte prostě dát do misky s vodou a počkejte, než vám nabobtnají. Když budete mít v malé výšce vody, tak to bude trvat strašně dlouho, ale v té misce skutečně jako nabobtnají velice rychle. Semínka rozhodně nesázíte nějak extrémně hluboko, protože by měli problém potom ty klíčky prorazit ven, takže se doporučuje nějaké 2-3 mm hluboko a to platí vlastně ve všech substrátech. Já vlastně semínka ani nepřikrývám, takže jsou vlastně jenom jako zasazená do nějakou důlku a to je vlastně podle mě úplně dostatečný a nikdy jsem s tím neměl žádný problém. Důležité je, aby ten substrát byl dostatečně provlhčený. Na druhou stranu nesmí stát vyloženě ve vodě, protože jinak by vám ty semínka zhnily. Takže semínka už máme zasazený a teď už nezbývá nic jiného než čekat. Já je dám do growboxu, který mám připravený, nastavím teplotu, nastavím svícení a uvidíme, jak to půjde. Co je podstatný a je opravdu důležité dát si na to pozor, je teplota. Semínka chili nejlépe klíčí při teplotě někde, nebo většina semínek chili klíčí někde mezi 25 a 28 stupni Celsia. Takže to se budu snažit udržet. Jakmile vám klesne teplota pod 25, tak ta klíčivost buď to se zpomalí, a nebo taky ty semínka nemusí vyklíčit a začnou plesnivět. Takže je to věc, na kterou si dejte pozor, ať už využijete jakoukoliv variantu, kterou jsem zmiňoval. No a teď nás bude čekat období, kdy budeme vyčkávat, jak se nám bude klíčení dařit. To období může trvat v řádu několika týdnů a já se budu snažit vlastně během té doby vám minimálně dokumentovat, co se děje u mě. Jestli to můžete s nějakým způsobem porovnat s tím, co se děje u vás. Když budete potřebovat nějakou radu, rozhodně se nebojte se ozvat. A možná mezi tím by bylo fajn vám trošičku natočit něco o growboxu, natočit o těch metodách, které jsem používal v minulosti, abyste se mohli třeba inspirovat nebo byste se mohli připravit na něco v příštím roce. Takže já zatím moc děkuju a budu se těšit na další video a já teda pevně doufám, že se budete těšit i vy. Takže mějte se hezky a na viděnou. Got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date,
že tak dlouho jsem ještě v životě semínka nesadil. No ale to bych pro vás neudělal, že? Catch me if I